Víš co? Otevřít vám. A co to má v skleně? Spodní pisky otevřít. Musíš ji otevřít zepředu. Tahle zepředu ji musíš otevřít. Jo? Tak. No. Tam jsou zuby, pozor, jo? Podívejte se na horní. S melounem na rybách. Vidíte tam ty zubiska? Ty jo. Pozor, už necháme, jo? Pěkně klaple zubom. To bylo, co? Necháme, jo? Zase, ať si odpočne. Tak, ale Ráďo, prozduším tady to teďka, jo? Zase. Ne, teď já už jsem jí to prozdušila. Teďka jí tam nalej to na ňu, jo, vedle ní. Nebude to na ní moc těžší. Tak co, Ráďo, to byl zážitek, co? Drží takovou štiku. A už jste ji změřili? Víš, kolik má? Jo. Kolik? 57. Tyjo, tak to je teda macek. Může se brát od 50 cm. Tak to ještě 7 cm máte přes? Kdyby 7 cm menší, tak se mě můžeme brát. Ano, 8 to už ne. To by byla o 1 cm.